Tak se uvidí. Hlavně se mi vrať! To slyšet, víš? Aha. To je dobře, jo, tak jo. Ne, jdi s tím. Prší na mě. Jde rozbit to, že to bude špatně. To radí asi žádná, to nebude, to už. Natálko, pak tam době. Nazdar. Nemáš asi ne? Vypadá to. To je technika, To je technika. Teď už tam je. Ne, já jsem říkal, že do toho ani nepůjdu. Co byste měli za závody? Že tam nepůjdu a on říká strejda. Tak on mě koukej tu techniku, no tak tohle je teda technika. No to je to koukej. Druhý techniku máš lepší než tuhle, Nevím. Tak ale proč nejde po kolenu? no to asi není sranda, víš? No to Jsem po kolena. No to není sranda, no. Natálko, budeš tam dělat? Tak jako pak, kdyby ses nemohl dostat ven, tak on tě vytáhne. Jo, Nebo takhle bude vyčerpaný z toho, je no. Vidíš, tam to jasný to. Ale tam nemůžeš jako sejít. Můžeš,